Přátelé, vítejte zpátky u letních MMA Masters a mám to velkou radost, že tady taky můžu být, protože včera jsem musel hodně fandil našim celkům a dopadlo to, ale tak jako realisticky asi, tak v rámci toho, s čím jsme třeba mohli počítat, Entropic zahráli dvě skvělé hry proti těm celkům, kde my jsme měli favorizovat, pak proti Foot měli dost napínavý duel, který nakonec se zvládli, ale dál nám naděje, že dneska můžou zvládnout tu vzájemnou bojovničku a pak třeba a pak jít do toho tiebreakeru. Zatímco týmu Bruce bohužel úplně nedařilo, šli 0-3 a devět vidět, že ať už to byla jazda u nás doma, tak i ve Svitavách, no tak MMA Masters, tam jsou týmy trochu jinýho kalibru a Brut bohužel nestačili, ale zase bojovali, jak to jenom šlo a dneska mají šanci předvíst ještě, co v nich je. Jo, od Brutu bychom doufali, kdyby třeba jednu hru někde byli schopni vyhrát. O týmu Entropic doufáme v ty tři hry, aby byli schopni ještě forsnout ten tiebreaker, který by nás čekal potom proti týmu právě Foot z Turecka, se kterým včera se hráli velmi solidní sérii, nebo spíš zápas tuhle chvíli. Myslím si, že tam byly určitý úseky, ve kterých klidně mohli tu hru vyhrávat. Nakonec jim to bohužel nepovedlo, ale už jsou rozehraní třeba dneska. Jo, je to tak. Já ještě musím poděkovat týmu Brut za tenhle krásný dres, protože nečekal bych, že si ho budu brát na sebe při takovéhle příležitosti. Dokonce ho máme s jménem, takže jako velká paráda. Ale je to tady Brut, co nám má Masters, takže i takhle mám aspoň krásný využití, protože když si na sebe vemu tenhle dres tohle jejich splitu a můžeme takhle naplno zase fandit. Ale Brut nás čekají ještě později. Dneska ten první zápas, který dneska uvidíte, bude mezi týmem Entropic a White Dragons. Brut budou zároveň hrát zápas proti Anubis Gaming, ten poběží mimo stream, jeho dodačení jak nebudeme komentovat, takže pak předozvíme výsledek, takže klidně můžete i v chatu se o tom klidně bavit, nemusíte nějak skrývat ten výsledek, protože my tam nemáme úplně prostor nějak dodatečně se dostat k tomu zápasu. No a tahle bojovnička pro Entropic, to by měla být docela snadná jízda, protože včera Entropic dali White Dragons na budku, já bych asi nedozval. To byl jako div několika tříd a White Dragons se absolutně nechytali. Skupina hodně vypadá rozdělená na půlky, že jo, kdy máš Entropic, máš Foot a potom máš ty dva zbylé týmy, kdy jak White Dragons, tak i 7AM, proti kterým budu hrát Entropic tu další hru, tak zvládli velmi dobře. Tyhle dva týmy by měly znovu porazit, zajistit si teda to score 4-1 a potom se hrát co nejlepší sérii proti týmu Foot, ale tohle jsou právě ty kroky pro to, aby minimálně ta druhá pozice zajištěna ve skupině byla. No, tak jdeme na to, čete, samozřejmě fandíte s námi, protože jak už on dobře víte, my tady nebudeme nijak nestraní, my samozřejmě fandíme našim. A fandíte s námi, zůstávejte samozřejmě civilní, když se našim týmům třeba nebude dařit, to je to důležitý, ale pojďme si to společně užít, protože tohle je pro nás vždycky svátek, moc sledovat naše týmy, jak se jim daří v Evropě a jak daleko se probojí, protože zrovna Entropic, tam už to bylo potřeba, Entropic měl velký ambice, už od toho momentu, kdy stoupili na naši scénu a když doma je naplnili, tak v Evropě tam úplně nedosáhli na to, co my bychom od nich čekali a tuhle sezónu to zatím vypadá fakt dobře. First pick, Narel, žádný překvapení, White Dragons rovnou banují třeba Joneho od Jackise nebo Aatroxe, o to je roba velký strach, o to, který potenciálu Soul Lineru naší jedničky. Jo. MFK rovnou přichází, chtěl jsem se rozpovídat o tom, jaká je úplně, jak je to silná kombinace. Teďka, že ho může vzít Kaisu, mohl by vzít Jace, kdyby si chtěl. Takovou hromadu možností tu máš, ale White Dragons si pro nás připravili něco jiného, stejně tak Entropic, tohle je rychlovka Ivern plus Tristana. Dostaneme Leonu s MFK na botu? Jsme pár sezon zpátky? To bylo krásný, takovej reminder toho, co bývalo. MFK by upřímně neměla být tak špatná, z toho, co o ní tuším, víc než vím, protože ji opravdu často nevídáváme. Ale jakoby v rámci těch různých tier listů za určitých okolností si myslím, že pikovatelná je, problém je, že tady zmizelo přesně 0 marksmen, takže... Jo. Je to tak, vypadá to, že White Dragons k tomu, že se jim zatím ale nepodařilo urvat tu víru, tak nám začínají trošku vařit, chcou trochu zaskočit Entropic, ale nemyslím si, že Entropic tady jsou úplně zaskočení, Entropic jsou jako, že my jsme dostali úplně všechno, co chcem, my si to vám budete plácat s MFkou, jo, tak jako klidně, souhlasím, že MFka je pořád hratelná a rozhodně nechceš jako toho čemu podcenit, že by byl nějak slabý nebo něco takového, ale Entropic mají přesně to, co chcou, zatímco White Dragons tady chcou trochu překvapit, žádný flexpacky asi neočekáváme v tenhle moment, měli bychom to mít rozhozený jako botlane a jungly a White Dragons dávají pryč třeba Rambla, to je rozhodně správný ban, protože Entropic nějaký magic damage by tam rozhodně se hodil a ještě do komba s tou rel, tak Rumble by tam seděl hodně dobře. Ale abych tam chtěl vidět i nějaký CC od Entropic, nebo další CC, protože už v tuhle chvíli chudák MFK si úplně zahraje, jakmile na ní skočí rel, pokud tam přidáš něco dalšího, že kdyby chtěl weak side top lane, můžeš vzít třeba Orna, tak si jenom zajistíš to, že MFK opravdu bude
víceméně vymazána z téhle hry potom do těch pozdějších fightů a soubojů. Takže co bude ten další ban ze strany White Dragons, ti můžou hledat i samozřejmě ban na Marksmana, tam jsme, nejsme jistí. Jestli Jackies nebo Kantos budou hrát u Tristanu, to je samozřejmě hodně silný flex pick, který teda Entropic často směřují spíše pro Kantose. Jo, ta Kaisa nám zůstává open až do téhle chvíle, až do druhé pikovací fáze. Pro oba celky můžou i zahrát jak White Dragons, tak i Entropic. Zoe by zase ještě trochu jako, to jsou další suroviny, další koření, že do toho rendlíku, co tam White Dragons otevřel s tou Miss Fortune na botline. A nebo Azir, klasicky, to je asi očekávanější. Ne, že by to byl jako nějak extra příjemný matchup do té Tristány, ale pořád víme, že Azir patří k těm top midlanerům. A White Dragons teda jdou trochu po standardu. Entropic, Avernia je zdrýla, ale jako ta Kaisa se tam samozřejmě nabízí. Kaisa. Jako tohle je opravdu hodně pozdní pick na Kaisu. Vzhledem k tomu, jak moc byla odignorovaná a Kantos ji možná ani nechtěl hrát, ale nakonec úplně nemá na výběr, když je open. Tak si pro ní půjde top lane, jo, no, to jasný. Je ten Ornn, to jsem zmiňoval a Entropic mají svoji kompozici, tady není o čem s tím, ale jsou zatraceně spokojení. Last pick teďka, Kaučo bude hledat něco na top lane proti Ornnovi, jenže tam toho asi tolik nevymyslíš. Tak vezmeš jenom k Santeo a budete se mlátit tank to tank. Jo, a nemůžu si pomoct, ale Entropic tady jako musí vyloženě jako mít úsměvně na tváři po tomhle draftu. Jo. Protože tady White Dragons je nějak nekontestili, nenašli nějakou jako geniální odpověď na to, co s čím nám tady Entropic přispěli. A hlavně, co se mi od Entropic líbí, už to šlo vidět včera, že Entropic mají ten meta read. Jasný, já myslím si, že dobrý, a hlavně Entropic mají mají jasně definovanou tu identitu a vždycky draftí do ní. Entropic nás v těch draftech nějak nepřekvapují, ale to nemusí být nutně špatně, že jo? To je dobře, Entropic ví, co jim funguje a tohle draft, se kterým týmu Entropic naplno věřím. A jsem zvědavý, co nám teda přinesou White Dragons, koukám sávně na to Miss Fortune, jako jedna z těch věcí, co by mohla zafungovat, ale jinak si myslím, že Entropic se tady radují a v draftu mají splněno na 110%. Jo, já jsem s tebou, já souhlasím s tím, že ten draft prostě Entropiku hrozně vyhovuje a White Dragons s tou MFkou, no nevím, jestli to vůbec bude vypadat dobře, jakmile se propadne MFka jednou dozadu, tak už by neměla v téhle hře úplně klikat proti té dvojici Ornn a Rell, to je opravdu silný stavební kámen, potom dvě hrozně velký carryčka, Entropic prostě jsou tady setupnutí na to, aby hodně rychle šli zase pro výhru a včera, že to bylo nějakých 22 minut, 25 minut právě proti White Dragons a 7AM, můžeme očekávat něco podobného. Jo, a přesně i to si přejeme, protože Entropic, proto aby postoupili do té hlavní fáze, což si myslím, že je asi to, co my jsme vždycky chtěli vidět, co týmu Entropic něco se podařilo, třeba SUV překvapivě na jaře, ale Entropic to zatím nezvládli, tak se dozhodí uhrát ten první seed, že jo? A to znamená, že by Entropic dneska musel jít 3-0, pokud teda furt nebudou dropovat nějaký hry proti White Dragons nebo proti 7AM, tam by se to komplikovalo, ale pokud to půjde podle toho, jak očekáváme, tak Entropic by měli zvládnout tyhle dva slabší soupeře, pak si to rozdají s foot a můžou koukat po tom tiebreakeru, protože jak máš první, tak se vyjíbáš třeba týmům, jako jsou Team Go s Kamiliem, což je docela potřeba, no. Že jo, tam se to nechceš flipovat. Nechci být zlý k ostatním týmům, ale víceméně jenom tým GO, kterým se musíš vyhnout. V rámci těch ostatních skupin tam se to teda mele o něco víc, než v těchto dvou skupinách, kde je poměrně jasný favorit, nebo možná v téhle tolik ne, ale ve skupině, kde je GO tam 100%. Tam čeká, že Kamilu hraje 6-0 a nebude mít žádný problém proti seedu 2 ze skupiny, jak už to je jakákoliv. Takže chceš ten seed 1, protože ze seedu 2 máš 33% šanci, že dostaneš GO. A jako jo, loni to dopadlo dobře, že jo, proti Supermassivu pro SUBu. To jo. I přesto, že to nebyl lehkej super, ale GO možná jsou ještě tady silnější a větší strašák, než právě třetí seed Turecka v minulým MM Masters. A je to ta Francie, no. A je to ta pozice, takový to, jako když vynecháš těch pár maturitních otázek, jako doufáš, že si je nevytáhneš. Si nechceš být ten seed 2 a modlit se, že ti GO tam prostě nepadnou, protože víme, jak to chodí, že jo, Marfil zákon. Jen často funguje tyhle situace, ale Entropic mají solidní vykročeno k tomu, aby hráli tedy o to první místo a musí to dneska začít s výhrou proti White Dragons. Ještě připomínám, pokud samozřejmě chcete sledovat další zápasy nebo ten vývoj MMA Masters, tak se normálně najděte MMA Masters na
LOL Vikingě 2023 Summer play-iny a tam už můžete koukat, jak vypadají ty další skupiny. A nevím, jestli Brood vůbec budou na nějakým streamu, protože oni hrajou s Anubis, takže oni by mohli být na nějakým streamu té arabské ligy. Takže pokud byste chtěli jako být hodně takhle i koukat třeba bokem na Brood, tak si myslím, že by to mělo být schopný dohledat, ale to jenom takhle bokem. Teďka už se pojďme vědomat prvním zápasu týmu Entropy, kteří vstupují do tohle duelu jako velký favorit. Včera už nám to potvrdili a zatím já mám fakt dobrý pocit z toho, jak Entropy vypadal. Entropy hrál svou hru a jasný, včera to nebylo bezchybný, viděli jsme, že proti FUT tam to samozřejmě bylo nejnáročnější, ale hlavně u Entropy, co mě dělá radost, že se nestalo, že by třeba nějaký hráč jako byl nervózní a zaostával proti svým oponentům, což já beru jako takový ten první předpoklad, aby naše jednička uspěla. Náma Masters a zároveň tedy individuálně se drželi a týmově to vypadalo taky sympaticky. Takže Entropik hodně solidní první den za sebou, dneska musí zabrat ještě o něco víc a můžou se prát tedy o ten první seed. Mm-hmm. Ta hlavní, ale potíž samozřejmě přijde později. Jacky znovu s Ghostem, to jsme viděli včera na té Tristaně, kdy nehraješ Ignite na agresivitu, nehraješ ten teleport, jako často vydáváme na tohle šampiona, ale pro tu dost specifickou, nebo nespecifickou, právě naopak utilitu, která má vícero využití, tak bereš ten Ghost. My jsme viděli Jackyho dobíhat, že jo, do určitých fightů poměrně rychle díky tomu Ghostu. Dobrá bombička proti Nomovi. Nebyl tam ten poslední prok, ale i tak. Noma nemá úplně mnoho životů, dash s prvním gengem na botlane Entropiku, ale neuspěje. No tak tohle těžce nevyšlo. A přitom, že jo, vlna byla nastavená docela dobře, ten gank nebyl uhlídaný, protože dash vyčistil svou topside, úplně vynechal všechny svoje botside campy a bude teďka hrozně pozadu. Oproti Zichimu, zatímco Zichi už má level 4, sebral všech 6 campů po kvadrantech, tak může nabíjat do nemi jungle a hrát se svou botlane, která má push. To je hrozně bad pro White Dragons tuhle chvíli. Vidíme Deshe, no, ten se pokusí na ten blue buff. Ale Zichi by měl být schopný mu ho vyfouknout, ani si nejsem úplně jistý, jestli tohle Deš chce zkoušet, tohle... To je dobínek. Za prvé nemůže vyjít a za druhé ti to nemůže vyjít. Protože přijde Denik a Kantos a je to poměrně jasná situace. Nakonec je to teleport div, který vypadá, že v tuhle chvíli odradí tým Entropik. Protože Noma se, že jo, vrátil, má plný životy, má plnou manu. Má tam i prstýnek navíc, takže by možná byl nepříjemným hráčem, který by mohl ještě tu situaci zvrátit. Pro Entropik úplně není důvod to tady riskovat. Jackies musí něco najít, vzhledem k tomu, že nehraje teleport, takže nemůže dorovnat to, co Noma právě udělá. Jo, využijte teleport ze strany White Dragons, Entropik to jde opatrně. Katos naskočený od Homesky, ale jde jenom defenzivně. Stun enemy Marksmana, vyskočí ven tím crashdownem. A černý trade je samozřejmě early game, Miss Fortune, ale ona... To je hodně nebezpečná dvojka, hlavně po levelu 6. Víme, že Solar Flare, Bullet Time, kombinace, to vždycky bude fungovat dobře. Odzahaj First Strike dokonce na tu MF, což je teda zajímavá volba, to ti nedá tak moc síly do těch tradeů ze začátku, ale můžeš nabírat nějaký peníze a scalovat i na ten build, jsem zvědavý, yep. Jakou se s tou Marksman, White Dragons půjde, ale nevidět, že Entropik musí hrát na botlane trochu s respektem, ale zatím nestrácí žádný CSka, takže je to úplně v pořádku. Jak říkáš? Dokud Kantos s Denikem budou tak nějak even, což jsou, nebo možná byla jim jedině napřed, tak ta botlane vychází Entropiku líp, než vlastně potřebuje, jak Kantos, tady to vidíme. Získá 3 CSky a bude maličko napřed nad Worstem, který se nám znovu vrací. A Zichi, ten jde teďka kolečko na botlane. Worst a Kalmsky to úplně nevidí, vize tam není, kdyby trefil možná teďka Q, byl by tam follow-up, ale ne. Worst a Kolomsky se byli schopni takhle stáhnout, nemají tu vlnu, ale úplně v dobré pozici a to je takhle. Drobná výhoda, kterou Entropik na botlane v tuhle chvíli získávají, zatímco zbytek mapy se úplně do potyček nepouští. Je to tak a že jo, bavili jsme se, nebo do toho skiningu jsme se moc nepouštěli, ale zmiňovali jsme tu Miss Fortune, že jo, která hodně ráda tu hru nakopne, zvlášť, že je tam ten Natatable, protože je tam dírka pro Worsta, zatímco Entropik ti mají úplně jako 5v5, jestli chceš jako poskládat powerhouse do 5v5 teamfightu v rámci scalingu, tak to, co mají Entropik, přesně to chceš a myslím si, že
Entropic tím pádem ta klidná early game bude vyhovovat. White Dragons opakovaně zkoušeli ty genky na botlane, aby tu Miss Fortune právě nějak aktivovali, získali nějaký kill pro Worsta. Ty genky ale neprošly. Drake, ten je stále naživu a všichni hráči Entropic si veselé farmí. Tak já si myslím, že tohle je dobrý a naopak je to na White Dragons tohle nějak rozhodit a nějak to narušit, tuhle early game. Jo, pomalejší začátek takhle od obou týmu, jak říkáš, jak by to mělo vyhovovat. Takže bych chtěl asi zmínit, nejsem si 100% jistý, ale myslím si, že Jacky použil Ghost na to, aby se dostal na linku, vzhledem k tomu, že ho použil někde v době, kdy jsme ho úplně nesledovali a tam žádná akce u midu nebo na midu nebyla. Takže předpokládám, že takhle Jacky suplementoval ten chybějící Ghost, teda pardon, teleport. Díka dobrý trade na Nomu, tohle bude bombička, skoro za půlec. Samozřejmě s tím štíltem, co tam přinesl Ziči, takže ani Noma nemohl odpovídat svým damagem. To Jackisovi teďka dává možnost vytvořit pressure z toho midu a přenést ho na botlej nebo na draka. Jo. Ale bude to drak. Na rovnou startu tady Drake. Entropic opakovaně, že jo, kdekoliv Jackis hraje per carryčko a to je skoro každou hru. Kdy Jackis, že ať už je to Tristan nebo jo, ne, tak jenom sledujte, kolikrát Denik anebo Ziči se motají kolem té midlane a jako Jackis málo kdy je sám na to midu. Je ten opak Kantos, který je často ponechaný na ostrovku, aby Jackis se mohl dělat, co se mu zachce v té jedna jedničce hrát agresivně, rocket jumpovat dopředu, jako jste teďka mohli vidět, jo, a tahle agrese a tohle posouvání, nebo ten tlak na White Dragons znamená, že si Entropic odnáší první neutrální objektiv, všecko dobrý, tady je White Dragons, ani nehledají nějakou reakci, Herald tam bude, ale až za půl minuty, a tam budou Entropic sídělat předtím. Jo, klidně můžou, jestli chtějí, což by mohli, vzhledem k tomu, jak to mají Jacky se Ziči, můžou dělat navíc další otočku na midu. Jackis by potom zase naskočil, šel by do toho agresivního tradu. A vzal nějaký život Nomovi. Tohle není právě úplně ono, ale ta myšlenka byla stejná. Noma se stejně stáhnul, věděl, že Ziči bude za zády právě Jackise. Rychle reset od Jackise, který nebude připravený hnedka na toho Heralda, pokud White Dragons rushnou, takže tohle je šance tento celek si získat. Aspoň objektiv, Ziči zůstal poblíž. Má Daisy a jako Daisy ti dost pomůže v těchto situacích, když třeba nemáš úplně tu poční převahu, tak pošleš tam, že jo, Daisy. Prohlíne ten prostor a nakonec to vypadá, že White Dragons jenom vytvořili tu vizi, ale nic víc toho nezískají, Jackis ještě teda čeká s tím resetem, jo. Ale jsem trochu překvapený, já myslím, že White Dragons opravdu pustí do toho Heralda, ale nehrnul se do toho. Tam úplně nebyl angle, protože Jackis zůstal na midlane a začal pushovat, takže Noma hned se musel vrátit, jinak by přišel o 6 CS-ek minimálně. A právě proto White Dragons až teďka na Rift Heraldovi, nebo ani dokonce možná ne. Takže by ho měl vytahovat, OK, vytažený Herald. A Entropic spěchají. Budou stíhat minimálně do toho fightu na toho Heralda, už je možný, že ne. A tady je výborná. Počkat, Kočaj nezvládne zastavit, knock-up na jednoho z hráčů. Robo na straně, proti nepřátelskému top lane, když je prezent tady jenom na Denika. Jackis se dostal do fightu, ale je to nakonec first blood pro White Dragons. Jackis se bude muset stáhnout, ten prvou z Divitera hodí, Jackis se přezeď a nakonec bombička Jackis. To tady klidně může vyzbírat, skáče tam a zpátky. Získává rovnou dva killy. Worst, který dobil až z botlane, ale Entropic můžou klidně bojovat dál. Když jim tady chybí Kantos, solidní bullet time, kterou Renan kill Jackis vyskočil ven, ale ten double up nakonec chytil. Herald nepadl, výměna 3 za 3, Kantosa zůstává na botu a pušuje. Jo, 3 za 3 to je docela v pohodě pro Entropic vzhledem k tomu, kolik hráčů tam White Dragons investovali. A ještě jednou, ten fight, nevypadá ten začátek vůbec špatně pro Entropic. Jo, Marksmi tam skutečně nebyli. Tady to je bohužel netrefená ta dvojce Noma Kolmsky, to by asi byl o něco lepší target, Jackis přichází až v tuto chvíli. Teď mě zajímá ta Emperor's Divide, protože... To mě zajímavý. To vypadalo, že to Jackis se docela zachránilo, jak ho to přehodilo přes tu zeď. Potom Jackis mohl jít in, získat další kill, skočit zpátky. Mezitím Robocop skočil zpátky do toho fightu, ale Worst už přišel za svým týmem, aby pozbíral ty dva killy. Což samozřejmě pro něj je hodně huge, tím víceméně zachraňuje tu situaci. Mohla to být tragédie pro White Dragons. A Kantos nakonec nezíská ani plát na botu. Jo, ta vlna tam byla dobře připravená. White Dragons si dobře zvolil ten timing, kdy začít to Heralda, protože Entropic teprve vybíhali z báze a museli tam na poslední chvíli takhle dosprintovat. A i když ještě zvládli hrát ten fight,
objektiv zatím nepadá ani pro jeden z týmu. No i můžete jasně vědět, že Kantos nebo v té situaci Miss Fortune vždycky dobrá. Díky té pasivce, že ho díky tomu speedu rychle doběhne do té situace. A tentokrát ten dropik sice pouští kompletně toho Heralda, ale Kantos už je na věži. A tohle teda velká investice se do toho prvního Heralda. A White Dragons, pokud chcou, aby se jim to platilo, tak ten Herald play, který pak bude následovat, bude muset stát za to. Jo, tohle ta klasika. Dva pláty na botu padnou pro Kantose. Spálená farma plus spálený XP pro Worsta. Teď to vidíme v plným efektu, kdy Worst teda je zhruba půl levelu behind za Kantosem. Nic, pořád nikdo nebrání tu věž. Tam už to vypadalo, že dojde Kauča. Nakonec si tohle rozmyslel a jde na to, a tenhle třetí plát už je pod půlkou svých životů, takže klidně může ještě v průběhu laning fáze padnout pro Kantose, to by bylo hodně fajn. No a Kantos díky statek šivu by měl mít teďka dost solidní pushovací power. Jo, je to tak a hej, ono, Wars se má Duskblade a jako bude mít obrovský damage na té mese, rád by fightil po boku s jeho supportem, ale jako ten prostor nejspíš nedostane, protože Kantos pak přijde na ten bot, jodí kvéčko, popne ho tak na vlnu, vlno je pryč a Kantos si někam že odejde a ten statek šiv si myslím, že se tady bude hodně projevovat na té botline, v tom, že vlastně Entropic se jenom bude vyhýbat té silné 2v2 a bude moct lítat po mapě s Kaizou a Rel. Na topu, jo, dva tanci, tomu opravdu to moc zajímavé nebude. Na goldy nás opravdu dělí jenom drobný penízky a i když Entropic ztratili toho prvního Heralda, tak pořád mají Drakea a už i to je velice dobrá zpráva. O poznání teda klidnější hra, než když se tyhle týmy potkali poprvé, hodně. Protože tam Entropic snowballili rovnou ze startu, ale ta kompozice je samozřejmě trochu odlišná, ale White Dragons se drží hodně solidně a určitě zlepšení od nich oproti tomu včerejšímu zápasu. No v tuhle chvíli prohrávají víceméně pouze od toho draka, který ho získali Entropic na začátku a mají na své straně tu výhodu Ripped Hera, tak ho můžou použít k dobrýmu efektu Zichi. No teďka asi ví, co se na něj chystá, protože takhle by se Kamsky úplně nevytahoval, kdyby za zády neměl deše. Jenže Entropic mají přečíslení, přece jenom Jackis je na řece a má Ghost, takže dokáže i být mnohem rychlejší, než právě Noma, jeho protivník z linky, ale Entropic ani druhý tým se do ničeho zatím nepustí. Nekompletní vysel Entropic, tam v té bocaj řece i do enemy jungle třeba 6-7 ward, White Dragons teďka položil 2 wardy do té řeky, ale ty můžou Entropic velice rychle vyčistit. Jackis spolnul na midline, trochu jsme si prohodili pozice, defensivní Emperor zdevá, Jackis pokračuje s Ghostem a Splashem a Noma užil všechno, co už má a z tohohle není cesty ven. Jackis si bere solo bolo. A co na botlane, tam by ta situace ještě mohla pokračovat. Nakonec ne, Jackis bude dál pushovat midlane a Entropic se s tím může spokojit. Noma mu to ale daroval. Kam Noma frče, on se misklikl nebo hledal Shurima Shuffle? Ale proč by hledal Shurima Shuffle? Jako Jackis to vezme. Myslíš jako ne, úplně na začátku, proč jel do Jackise? Teď mohl prostě jenom odejít po tom tradu. Mohl dostat za půlku od bombičky a odejít pod svoji věž, ale on šel Edgekem dopředu. Jako bylo to zvláštní. To máš pravdu, no má ani neměl, že svůj první item. A nikoho... Nebylo to jako, kdyby nehrál proti Drisáně ještě, že jo? Takže tohle bylo obrovský podcenění toho, co má Jackis a hele, jeden tenhle play, jedna obrovská chyba. A začátečnická chyba, tady to tady uvidíme znovu, já jsem to úplně nezaregistroval zprávě, Jackis zde s rocket jumpem, klasicky. Kam šel Noma? A? Proč šel do prostřed linky? Kdyby tady měl spoluhráče, tak chápu, že by hledal Shuffle, ale Shuffle pod věž hledat nemohl, protože věž byla daleko a potom najednou musel použít Shurima Shuffle, on nemá, nebo Emperor's Divide, nemá flash, takže Jackis tohle vě, může stojit pro ten kill. Tohle byl velký error, který jako možná připisím nějakému miskliku, protože úplně logický vysvětlení to nemá. Podle té řeči těla si myslím, že si Noma myslel, že ta věž je fakt blíž a že tam hledá ten Shuffle. Jak má skočil tím mečkem, tak si řekl, to je pravda, no. Jo, sakra. Jo. Já jsem za půlkou linky a i když dám Shuffle, tak Jackis dostane možná jeden hit, jako při nejlepším. A pak jako Noma věděl, tak to jsem pokonil. Pak už nebylo cesty ven, no, to se od někdy stává, je možná i z nervozity. Dřeva i Dragons už teď pokud ho pomýšlí na ten postup. Potřebují ty výhry jako sůl, ale jsou to Entropic, kteří drží klid, drží chladnou hlavu a mají, a Entropic mají ty peníze přesně tam, kde vždycky chceme vidět. A je to na Jackisovi. Jackis na sideline, tam už tlačí na věž a tohle je velká jako Tristana klasika. Byli jsme to vidět i včera, že Jackis hrál Tristánu. Teď jenom bude nabírat stovečku po stovečce, ona jednou z 1300 goldů budou třeba 2000, pak 3000, no a z Jackis se bude obrovitánský keríčko pro Entropic. Jo, je to tak, je to opravdu huge win kondice, zatímco Roboten drží linku proti Nomovi, ale vzhledem k tomu, že se má celkem fajn, tak Noma úplně nemá, co by udělal. No a Jackis ten může tlačit mnohem efektivněji na kauču. Jak už se
bavíme o damage nebo damage potom i do věží. Hra zatím ale pořád na goldy vyrovnaná, na midu se to skillovalo ke fightu, ale White Dragons nebyli schopni vybejtit. Entropik k žádné potyčce a tohle je první kámen, první domino a první běž. Jo, a doufáme, že i tenhle první kousek domina bude zazovat i ty další, že jo, budeme mít úplně nějakou uspokojící domino montáž tady, jo, Entropik, a nebo zkrátka ten snowball, že jo, říkejte si tomu, jak chcete, ale Entropik, i bych chtěl pochválit, tak teďka Entropik věděl, že Jacky stlačí v té jedna vedničce na topu a nemusí dělat nic jinde. Na midu se stáhli pod tý redničku a nechtěli fightit. Na botline točí si ho Robo, jasný, no má teďka zapušne tu botline tý redničku, protože White Dragons rotovali do té botside, ale zase Entropik to aspoň vymění za tu vizi do horní strany a Herald tam bude za půl minutu. A Entropik už se připravují k tomuhle objektivu. Jackis prochází jedem, což je jasný signál, že Jackis bude připravený na to, aby se bojovalo u toho objektivu. Robo na botu, ten má teleport ready, takže to je všechno v pořádku. Jak říkáš, jak si chválil Entropik, že ví, že nemusí nic dělat na midu, tak i Robo věděl, že prostě může pustit tu věž. A důležité, aby zachránil svůj život, což se mu povedlo velmi dobře. Ziči teďka opravdu dělá. Za prvé to, že krade red buff, za druhé čistí, by si tam byly dvě kontrolky. Od White Dragons teďka už tam není ani jedna, pouze nahoře. Takže White Dragons úplně nemají přístup do své jungle. Jackis reaguje s tím rocket jumpem na to případný CC. Port od Nomi. Emperor's Divide, bude to zkoušet dvou hráčů, kam to splashuje ven, to je pouze na frontline. Denik se stane prvním cílem a taky padne každou chvíli proti Robocop a volá Berana, na kolik hráčů to bude. Trefuje rovnou tři, Jacky zdává damage, Robo ještě na rozhraném supporta, Jacky ale stíhá skákat ven. Dobrý root, Jacky sklně může pokračovat do deše, musí vyskočit kvéčkem, Kauča se tam ještě zkouší mlátit Roba. A tomu úplně vyjde výměna, nakonec 2-1, lépe pro Entropik, kteří dál pušují a můžou se koukat směrem k Heraldovi. Směrem k Heraldovi, k věži asi úplně ne, tam to Kauča udrží. Ale výborná práce, bylo vidět, že teďka Worst po tom, co vypálil svoji ultimátku, dal poměrně hodně damage. Tak potom už úplně neměl jak přes ty basica taky dokončit svoji práci, protože přece jenom Jackis bude mít větší range, Robocop na něj bude příliš tanky a to rádi vidíme. Ještě jednou ten fight train nezačal samozřejmě úplně nejhůř. Noma nachází ten shuffle, alespoň na Denika. Denik nestihl nebo neměl svoji ultimátku, jedno z toho. To klidně mohlo být ještě hodně zdrcující pro White Dragons, ale tady to je Worst, ví, že teďka může zapnout tu trefek, a to se i Jackise, ale oba mají příliš životu. A Robo potom nedostává damage. Krásná práce. A Jackis třeba třikrát po něm koukal White Dragons, že byl zablý v tom fightu, byl tam flash od Kauči, Q3 na ten knock, byla tam ta Emperor's Divide, která teda jako málem Jackis se chytila. Po to běží, ale nic z toho se nestalo. Jackis vesele freehitoval, rozdal úplně jako obrovitánský množství poškození. Odnáší si zase tunu goldu a už nám roste ta výhoda na midlane. Sice to nebylo úplně z toho brání těch vln na sidelance a věží, ale bylo to skillu, což to samozřejmě my vůbec nezlobíme. Jackis vede o celých 2000 goldu a teďka už se dostáváme do situace, kdy pokud White Dragons nezabijou tu Tristánu, tak Jackis ten fight prostě jako celý vysype, tam to nepůjde jinak. 100% Jackis v tuhle chvíli už se připoje ke svým spoluhráčům Calamity Dane. Gage od Denika, ale ten jde jenom na nemé marksmana, nakonec je Jackis ve flanku. A Zinemeč na Worsta, Glacial Prison, ale Nemeč tam není. No i tíhačko, Kanto si sbírá, tenhle kill, teleport už ho nezachrání, naopak Kauča si tady možná vybral svou smrt. Rychle dešuje na jedno z těch spoluhráčů, Midlane věž padá, Entropik budou pokračovat, je tady povolaný Beran, ten padne na dva hráče, White Dragons a Entropik se jenom sunou kupředu, killy sbírá, kdo jiný než opět Jackis na midlane, a Entropik vedou o celý 4 litry a začínají se pořádně urvávat v té midgame. Do téhle chvíle to možná mohlo vypadat vyrovnaně, ale tohle by měl být ten moment, kdy Entropik s tou drobnou výhodou, kterou měli na Jackisovi, otevřeli tuhle hru do kořán a už by na to měli být hodně fair. Teď asi dojdou pro nákupy. 4000 na jejich straně, nejspíš získají i druhýho draka. To by mělo být a poměrně free, když možná je tady trošku lákavější objektiv, o který se chceš starat a vzhledem k tomu, že si přišel. Draka číslo 2. Tak, Jackis tak ne, škoda. Trochu přesenil ten range, tam už se nedostal ty další auto taky, ale pohoda, že jo. Jackis to zkusí, Jackis tam poslal, a hele, teďka Jackis zastrašil celý White Dragons, aby mohli Entropik začít barona. White Dragons jsou si to ale vědomi, cesta do pitola nebude snadná, když je poblíž, nemá flash, a Denek to může lídat. Nakonec Entropik úplně nechcou samozřejmě chodit do 50-50, radši by fightili, proto nechávají barona těch 5000.
koukají, jestli se tam otevře nějaká situace. Nejsou tam ale ultimátky. Cody, Forge Guts, taky výhodně. Kdyby Robo měl, tak už dávno povolává toho Berana a pouští se do White Dragons, ale zase solidní pokus, Entropy to zbytečně nehrotili, nevyšlo to, dají reset, nakoupí si a můžou to zkoušet pak klidně znovu. Mm-hmm. Drake, když tak k dispozici, just saying, pro oba dva týmy. Může to být late game win kondice a vzhledem k tomu, že Kantos a Jackies budou chtít do toho late gameu, stejně jako celý tým Entropy, nebo spíš nebojí se téhle fáze hry. Klidně by si mohli ty draky začít brát, ať tuhle jistotu buď to takhle pohlídají pro sebe, nebo právě vezmou svým soupeřům. V tuhle chvíli už všichni na straně Entropiku jsou v těch žlutých číslech, což znamená, že mají alespoň něco málo goldu na své straně, i když reálně je to Jackies, který má celý item navíc nad Nomou, což je obrovský lead. No, uvidíme to v těch teamfightech, nebo klidně na sidelince, no. Tady Noma úplně se bavit nebude. Ta bombička ani nebyla dostakovaná a stejně dala za půlec. Tier 2 padá. White Dragons odpoví na midlane, ale kdo bude zastavovat Jackiese na topu? No, midlane Tier 1 je sice hezká, ale Entropik z tohohle vycískají rozjít peněz, spokojí se s tímhle tradem, ale nejprve to byla tisícovka, pak to byly dvě, pak to byly tři a dokonce i čtyři v 22. minutě. Tohle je naprosto absurdní a krásná ukázka ho toho, jak dobře umí Entropik prostě funlovat, vzít ten trichtýř, že jo, a jenom prostě sypat všechny zdroje, všechny goldy Jackiesovi a pak jenom řeknou, Jackiesi tahej a Jackies tahá, že jo, to on umí samozřejmě skvěle. Tohle je dost dobrá práce od Jackiese, který nechal umřít vlnu do toho Heralda, protože nechtěl, aby Herald dal charge na věž, vzal věž a vzal potom ten inhibit. Yeah. Téměř jistě, takže teďka ta topová věž je dole skoro. Chybí jenom nějaká čtvrtina životu, ale ten inhibitor je takhle v bezpečí, takže tyto peníze takhle brzo ještě pro White Dragon spadat nebudou. Mezitím Robo na botu vezme Tier 1, Drak už padá pro tým Entropik a White Dragons by neměli stíhat odpovídat na toho Barona. Tam budou hodně pozdě. Je to tak a vypadá to, že White Dragons už úplně nezvládají držet krok. To je early game. No to vstoupil docela s vervou, vypadalo to hezky, White Dragons flipnout. Našli, že jo, soudní fighty třeba u toho Heralda a jestli odnesli ten objektiv a teď jsou to Entropy, kteří kontrolují mapu a rozhodují o všem, co se děje a White Dragons se tak trochu zoufalicky snaží najít nějaký ten play a Entropy je prostě nenechávají. Potečka na midlane, Komsky dostane první damage, Jacky skáče ven, Komsky to otáčí, ale nejspíš by mohl padnout jako první. Teran ještě polovaný, dobrý knockup, Robo ho odpálí rovnou do tří hráčů, flashuje ven, Jacky se vůbec nebojí jít úplně jako první. Pohodí ho Emperor's Divide, tohle by nemuselo být zas tak jednoduchý. Jacky spadá, velký Shadowman, který se nese top laner, White Dragons, Entropik i tak odešel, ale sklem navíc. Noma našel velkou Emperor's Divide, která pohodila Jacky se tentokrát směrem do týmu White Dragons a díky tomu portugalský tým má ten Shadow na své straně 2-1, ale co se týče hráčů, no a stejně Entropik to chtějí zkoušet, ví, že mají početní převahu. Dobře, Entropik vůbec nenechávají na sebe čekat. Vlast má stále bullet time, může být nebezpečný v tom pitu, ale Entropik může hrát těkeřík, hrajou na té vezi. A zatím v klidu takhle ve čtyřech vyhání White Dragons. Yeah. Kdyby tady Kolonský, když bude chycený bullet time použitej, někde do strany, mohl by se stát cílem, dobrý pohození od kauči, nakonec stojí. Nenika život, tohle bylo trochu troufalý od týmu Entropik. A teď se musí dávat pozor, aby je to hlavně nestalo toho Barona. Mrtvej Denik, čertové, modus nebezpečnější je tenhle objektiv, po kterým White Dragons už koukají. Ultimáty tam chybí, ale poměrně dost. Jackies už hýbí a mapu, White Dragons z toho Barona začínají, ale Entropik to nebudou chtít nechat jen tak. Tohle zastavit, tohle budou muset zastavit, jakmile přijde Jackies, budou na tom mít i sílu. Čert vem, že Denik je mrtvej, pojďme to zkusit. Pek to budou zatím fightit pomalu. Jackies má prostor a prejituje. Momsty to zkusí, ale Jackies jenom rocket jumpuje dozadu a dává jeden auto tak za druhým. Tohle první kill a resety. Jackies půjde dopředu. Tohle může být obrovská katastrofa pro White Dragons, protože Jackies bere další, bere třetí a je to čistý ace od týmu Entropik ve 4v5 a Baron jako urbina za tenhle krásný fight. Entropik vyhrávají teďka klíčovou potičku i bez Denika, opravdu jak si říkal, chybějící ultimátky. Tady Billy Cleach, Jackies má prostě příliš velký range k tomuto odstřelování. Void Seeker od Kaisy. Je tuhle chvíli příliš silné. No a tohle ještě úplně ten začátek. Denik si skočil pro smrt právě do toho bullet timeu. Tam úplně nešlo moc, ten bullet time zároveň posloužil k tomu, aby rozdělil tým Ziči a Kantos nemají samozřejmě životy a defenzivu na to, aby mohli přes ten bullet time mít. Ale proti Jackiesovi nic neuděláš. Je to už asi po druhé nebo po třetí Kolmský, který se snaží najít tu engage, ale to je hrozně daleko. A potom umírá příliš brzo.
Jacky celou dobu untouched, jakmile jde agresivně, tak nějaký damage dostává. Ale ani ve čtyřech hráčích ho White Dragons nebyli schopni zabít. A White Dragons si moc dobře uvědomují tu win kondici, což je zabít Jacky se a nedaří se to. A ty pokusy opravdu nevypadají dobře. Holy Forge Guard, jdeme rovnou zpátky do akce, Kantos rovnou ještě skočí s Clean Instinctem, Onomovi, a je tam jenom dash, takže Kantos si to mohl dovolit, zatímco Jikis, ten už má tírově, že má i upgradenutý Quick Blades, od pana Kováře Stop Lane, a celá hra se začíná kompletně, ale kompletně hroutit pro White Dragons, Androback berou 10 000 goldu, a všechno nasvědčuje tomu, že tady by se měli dojít pro přesvědčivé vítězství. Jo, teďka už můžeme otevírat inhibitory, tuhle chvíli už je čas otevřít bázi svých soupeřů. A první inhibitor tuhle chvíli je dole midlane. Ani zapotit. Úplně nemůžeš bránit. Dragon se budou zkoušet na midlane, jako první umře řeči. Tohle je dobrý pickup, ale Entropic s tím, jak je silný Jacky, se klidně můžou jako trupnout. Na 4v5, jedna bomba na hlavě Kouči, která ho instantně odpálí. A Entropic jenom řeknou, že nám zabili řeči, ale tak se budeme fightit klidně dál na midlane. Je rozdíl 7000 goldů, je šílený. Jsou dva itemy, který jako tři dostavěný, nebo skoro čtyři pro Jacky se zatímco na druhé straně doma se snaží dostat za každou cenu na ty dva, ale to se mu dost možná ani nemusí povést. Poslední věž padá. No, bez minionu, Entropic to neřeší, Entropic prostě jdou a White Dragons na to nemají žádnou odpověď, Entropic jsou zkrátka. Teď už moc silný a vypadá toho, že tohle je příliš pozdě na nějakou snahu. Otevřená báze, úplně celá, triple inhibitor. A to ten fight začal tím, že ti umřel Ziči, Entropic hrál 4v5. A tady klidně rovnou chci ukončit druhý Entropic. Se s ním vůbec nebudou mazat. Denik najde skvělý engage a Jacky, ten už může dělat to, co dělá nejlíp. Jenom jeden rocket jump za druhým dopředu. Kauča se stane poslední obětí, další triple kill, další multikill. Jako odměna pro midlanera týmu Entropic 22-7 a v hezkých 27 minutách Entropic zatočili z White Dragons a získávají si svoje třetí vítězství. Jo a pořád je to poměrně luxusně po 30 minut. Jednoznačná záležitost, i když to chvíli trvalo, než se Entropic rozdělil, ale to je úplně jedno. Kompozice si tady mohla počkat klidně i delší dobu, kdyby náhodou Entropic chtěli. No a tři výhry z těch povinných, ještě jedna a ten seed 2 bude zaručený. Proti 7AM tuším ob jednu hru jo. A potom samozřejmě na závěr dne ten rematch proti týmu Food. Jo, je to tak, teď by nás měl čekat ten zápas proti 7AM týmu Entropic. Nebudou Brood? Nebo ještě máme jedné Brood? Nejsou Brood teďka mezi tím. Kámo, možná kecám. A nebo já kecám, někdo z nás. Hele, ať už Brood, ať už Entropic, to je jedno. Faníme našim dvěma celkům, Entropic se nabere cestě a Brood. Ještě musí zabrat pauza a poté nás čeká tady následující zápas jedno z našich zástupců.